Let a nigga get the trippin', we gon' knock him off. Don't do that. Let a nigga get the trippin', we gon' knock him off. Let a nigga get the trippin', we gon' knock him off. And if he throwin' up them seeds, we gon' blood walk. Blood walk. Máme pich korky. Ticho. To jsou ještě, který vám ukažovali. Držu bojety. Zbraní a... Bez pec. Klidně, sorry, jsi Bigfoot, sorry. Ano, zpátky. Je ty, sreš píš. Sreš klidu, pojď, v klidu. No, on je vodko. Jaký je to pos... Ještě ne, jde. Jdem na to, jdem. Mohlo to musí první, mohlo to, jdeme na to. Nezahrávejte si s blázny, kundy. Snažíte pochopit, uchopit největší dým, já ti ukážu, tohle je sen. A já tady střílim, já vím, kdo to tady rozmrdá banky vyloupí. Protože já jsem tady, kdo to tady dneska poskoupí. Já vím, kdo to tady dělá, co dneska mám dělat. Jestli mám prcat, kurvy, nebojí to totálně běhat. Já vím, postřílim, to tady je vůna, ty zastraný kurvy. Oni ví, že já jsem nejlepší, proto se mnou doudávej. Snažíš se pochopit, proč nehraju basket. Zaházím se Spartu a dávám si k večeru jen fet. Já ti řeknu, že tohle je ten nejlepší svět. Kdo to řek, ty vole, říkám. Ty píče, cože? Cože? A my jsme zapadli. Neuděme ho do té vody. Hej, zapadli jsme, vole, někdo nás. Dre, pojď nás. Kurva, to prcám, vole. No, co se stalo? Znáciky, co se dělá. Zapadli jsme, dělej. Ježiš, vole. Dělej, vysedni si a potlač nás. A opět ti takhle jak jen děň, vole. Dobrý. Ošukej mi, jak nám kdo prdela. Co ti jebe, kál? Prvně se napojíš hned. Ošukej mi, jo prdela. Máš kvůli, kurva. Nebo zdrý, zdrý, zdrý. Pozor, vole. Co to je, kurva, děje, vole? Co to je, pičo, bacha. Schovejte se, kurva, agenti. Schovejte se, kurva. Pičo, já se chytilo, pičo. Jeden dole. Zabijte ty mrtky, vole. Kde je, kurva, BJ? Chytej, kdo BJ? I always see the light before it's ruined. My ghetto gospel. Those who wish.